Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího unboxingu Deskofobie. Už je to nějaký čas, co jsme si společně něco rozdělali, tak to pojďme napravit. Můžeme se kouknout do krabice Deus, co říkáte? To je nádherná hra, pro kterou existuje i rozšíření Egypt. To ale nebude předmětem dnešního unboxingu. Dneska se společně podíváme do této nádherné krabice, kterou vydalo vydavatelství Pearl Game. Hra je pro 2 až 4 hráče, herní doba je někde okolo 60 až 90 minut. No a v podstatě se jedná o takové dobyvatele vesmíru, akorát, že tam máte i nějaký ten herní plán, kde můžete umísťovat figurky. Ale to už malinka to předbíhám a pojďme se podívat, co ta krabice skrývá. Já vám u toho i povím něco málo k tomu, jak se hraje. Pod víkem najdeme samozřejmě pravidla. Pravidla najdete i třeba na komunitní stránce Zatrolené hry, kde jsou pravidla i v češtině dostupná. Jinak pravidla opravdu jsou poměrně jednoduchá. Můžeme to vzít odzadu, vidíte, že mají 8 stran, kde už se i rozevírají různé varianty toho variabilního herního plánu. Ale jinak, jak se můžete podívat, tak opravdu to není nic moc složitého. Tato hra totiž ve skutečnosti je až směšně primitivní. Tak, tohle dám ještě na chvilinku stranou, ten karton, protože tato hra je primárně o kartách. A tudíž se na ně podíváme jako na první věc, hnedka po pravidlech. Tak, zkusíme malinko to přiblížit. Tak, právě se koukáte na karty, každá ta karta má samozřejmě nějakou barvu, nějaký efekt a tak podobně. A to, co na téhle hře je právě to krásné, je to, že vy máte několik takovýchto karet na ruce a ve svém tahu se rozhodujete v podstatě nad tím, jestli zahrajete kartu, anebo jestli kartu nebo nějaké karty z ruky zahodíte. A to je v podstatě všechno, co ve svém tahu děláte, což znamená zahrát kartu, zahodit kartu nebo karty. Takže opravdu pravidlově extrémně jednoduché, ale z té herní části už je to trošičku složitější, protože vy když tu kartu umístíte, tak samozřejmě vykonáte to, co na ní je, ale kromě toho, že vykonáte to, co na ní je, tak vykonáte i všechno to, co je v tom daném sloupci, kam jste tu danou kartu umístili. Což znamená, že vy vlastně v průběhu té hry vyrábíte určitá komba a musíte hodně přemýšlet nad tím, kterou kartu zahrajete jako první a kterou si necháte až třeba do pozdějších tahů, protože samozřejmě logicky tu kartu, kterou zahrajete jako první, tak tu vlastně ve skutečnosti opakovaně zahrajete v průběhu té hry nejvíckrát. Takže je velice důležité, kdy, jakou kartu zahrajete, do jakého sloupce a tím pádem si vyrábíte určitý takový vlastní herní mechanismus, který opakovaně spouštíte. Tak. Kromě toho, že samozřejmě hrajete karty, tak ještě pracujete i na herním plánu, kam můžete umísťovat svoje jednotky. Ten herní plán je hodně variabilní a skládá se z takovýchto barevných částí. Které do sebe zapadají. Ne teda přímo mě, ale tak už se mi to jako nějak podařilo složit k sobě. Tak. No a pochopitelně potřebujete i nějaké peníze a další věci k tomu, aby ta hra fungovala tak, jak fungovat má, abyste na konci byli schopni spočítat si, kdo vlastně tu hru vyhrál. Tak, tohle to jsou pomůcky pro každého hráče, to vlastně vaše herní plocha. Tam si potom skládáte ty karty do těch sloupců a zároveň vám to dává nápovědu, i pokud nějaké karty zahazujete, tak co tím vlastně způsobujete, protože to, že zahodíte karty, tak je v podstatě úlitba bohům a každý ten bůh vám něco přinese do té hry výměnou za to, že jste zahodili karty, které přísluší do jeho, bych tak mohl říct, jurisdikce. Spousta dřevěných komponent. Takže se ještě takhle můžeme podívat na tohle. Tady zaplesá srdce každého eurohráče. Tak se můžeme kouknout na budovy, které budete stavět na tom herním plánu. Tato hra je vyrobena v Německu.
Kdo by to byl řekl, že? A já vám to samozřejmě ukážu ještě všechno sestavené. A každopádně já sám se velmi těším, až si tuhle tu hru zahraju, protože, jak říkám, jsou to takové dobyvatelé vesmíru ještě s herní plochou a to je prostě něco, co já mám strašně rád, takže se těším, až si vyzkouším Deus a budu chvilinku bojovat na tom herním plánu proti ostatním a budu si u toho skládat karty a dělat si nějaká komba. Vy se samozřejmě mějte fajn, zahrajte si taky něco hezkýho a uvidíme se u dalšího unboxingu. Ahoj!